Jdeme do kategorie 65,8 váha a jsme v mužích, dneska už tady uvidíme jenom seniorské zápasy. Tady vidíme modrý roh Damien McKenna, což je opět irský zástupce. Tady máme 4 irský zástupce po sobě. A do rohu červeného nastoupí Konstantin Moxin, Litva. Takže modrý Ir, červená Litva. Přesně tak. Ale už to budou o něco těžší kluci, zhruba o 10 kilo. Takže je to váha 65,8. Představení zápasníků, pravidla. Oběma je všechno jasný, jsou připravený. Začíná zápas. Musím říct, že ten dosavadní průběh musí být pro diváka vysloveně, který je aspoň to MMA sleduje, to zajímavý, protože tam jsou opravdu všechny fáze, které to MMA nabízí a ty kluci předvádí krásné zápasy. Zatím to drží kluci ve postoji, hezký zadní low kick. Ze strany McKenny, tedy irského zástupce, Litevec se snaží stále to vzít na zem a teď sám. Získal dominantní pozici. Jir, hezké údary do žeber, to si myslím, že Litevec hodně cítí. Litevec tu do toho chvíli vlastně jenom vlastně pasivně se brání, ale... Snaží přežít, teď tam chytá gilotinu. Převzal nějakou iniciativu. Byl to pokus jenom, ale zase zkušeně Ir, že ho pustí, jde úplně na jinou pozici, nedrží se prostě jenom toho jednoho, vidí, že to nebylo dobře chycený, přechází okamžitě na jinou pozici a pracuje ze všech možných pozic. Tak, tady by... Je se chvíli v tom stand-upu. Ir slušný box. Hezký zadní ruky pěkně zapracoval. Nechce se mu na zemi rohy, chce zůstat v postoji. Zase hezký tvrdý low kick. Tak. A zase jo, krásně vidím, ono vždycky tím low kickem dostane na zem, ale hezky vychytal, no. Na tu zem nejde. Když to drží v tom postoji a on taky v tom postoji má jednoznačně navrch, irský zástupce McKenna, to jakože jedna jsou dvě. Snaží ten Litevec, stále se snaží to vzít na tu zem. Teď hezký kop na hlavu ze strany Ira, ale naštěstí Litevec tam měl ruku. Zase hezky si povolil Ir. Je to zase, o čem si mluvil Honzo, je to takový všestranný, myslím si, že tohle to se musí líbit, že to není takovej ten tah, že pokus furt o jedno a to též. A... Ten Litevec hodně sází vlastně na ty takedowny, aspoň z toho dosavadního průběhu. Bohužel v okamžiku, kdy se o ten takedown pokouší, tak do toho nedá vlastně tu potřebný maximum energie do toho impulzu. A Ir to kontruje a snaží se udržet tam postoji. Je to tak? Taky se mi zdá, že Litevec do toho nejde tak energicky, chybí tam takový ten drive. Vlastně. Takový to all in, v okamžiku, kdy už vlastně tam drží ten double leg, má ty ruce spojený za Irem. Zasekne se a zůstává vlastně stát. A vůbec nejde ani za ním, i kdyby jako se to částečně povedlo, tak on to nedotahuje. On prostě najednou odejde zase a tím dává prostor Irovi pro... No, Ir vlastně jenom přenesl váhu dopředu a nemusel ani vlastně sprolovat, což znamená vlastně srazit z toho útočícího soupeře. Když teď mu vyšel úder, teď tam McKenna taky inkasoval, ale...
Tady je vidět, že McKennovi se nechce moc na tu zem. Zase krásný low kick takticky, prostě vedený, okamžitě ho dostal na zem. A na druhou stranu Ir se nesnaží nějak bezhlavě to ukončit, prostě zpracovává svýho soupeře systematicky a v tom postoji se mu opravdu daří. Rozhodně není zbeklej. Zase stejný obraz. McKenna, boxerské kombinace. I když na jedničku, tak to teda zase krásně ten low kick. Je tam vidět vlastně, jak Ir má neustále ruce dole, což je vlastně situace, kdy občas vlastně Litevzi, když vystartuje vlastně z té přední, tak ho občas lehce vychytá, ale... A nezdá se, že by to McKennovi nějak vadilo. Na druhou stranu i takovýhle úder, pokud by ho inkasoval na bradu, tak může samozřejmě vyknout. Může rozhodnout zápas, takže opatrnost je vždycky na místě, takže... Víme, že když je to na bradu, tak to nemusí být až tak silný, tam opravdu ten vypínač zafunguje. Tak, dostal konečně na zem, tak teď uvidíme, co bylo cílem Litevce. Jestli je zem jeho parketa, nebo jestli zase přihrál něco McKennovi. Tak, ptáči se zkouší překod do gilotiny. A pouští. Jera do postoje. Tady zase asi bude body sbírat McKenna. Vždycky McKenna to tam zkouší z té přední nohy na hlavu. Ono, kdyby tam Litevec neměl rukavici, tak by to mělo daleko horší následky. No, ale zase ten Ir má díky těm rukám lepší přehled, je schopen vlastně rychle reagovat. Nebo aspoň mu to vyhovuje evidentně, takže je to jenom na tom bojovníku. Mám pocit, že se říká, že úder vlastně, který vás uspal, nevidíte. Tak. Ani necítíte. To až potom přijde. Tak, teďka Litevec útočí vlastně ze side control, snaží se vlastně zaútočit na ruku soupeře, proto tam vlastně snaží se přendat vlastně tu svoji nohu přes jeho hlavu a dotáhnout takzvanou amerikánu nebo armbar nebo kimuru zkoušel. Je to vysloveně kontrola vlastně, kdy kontrolujete nohama horní polovinu těla a utočíte na soupeřovou ruku. Side control. Zhruba půl minuty do konce druhého kola. Tam zase připravuje tu nohu, že by přehodil přes soupeřovou hlavu. Tak vidíme, že tady Litevec to opravdu potřebuje vzít na zem, protože v tom postoji počítám, že hraje druhý housle. Jeho cílem zase bude vlastně přehodit nohu přes hlavu a buď dotáhnout rovnou tu ruku, nebo tam svázat nohy pod chytnout soupeře do trianglu. Tady se blíží závěr, 10 sekund. Takže pokud Ir vydrží, tak postupují do dalšího kola. Tak, je to tak, vydržel, konec druhého kola. Tam bylo krásně vidět vlastně, jak Ir neustále tím svým levým loktem bránil přenosu té nohy soupeře před svou hlavu. Takže tím by se dostal do velmi špatné pozice. Nebezpečné pozice. Tady vidíme, že i hezky Ir viděl ten úder, hezky tohle si byl mírně povolil. Zaháčkoval mu tam tu nohu, přenesl váhu, to byla krása. Tam je krásně vidět ten háček. No, myslím si, díky těm dvěma takedownům, jestli dobře počítám, tak tohleto kolo bylo vyrovnaný, protože zřejmě Litevec srovnal ten bodový náskok, kde McKenna nazbíral těmi údery. A na té zemi, i když i úspěšně bránil, tak přece jenom byl to Litevec, kdo tvořil tamhle ten duel. Já se přiznám, že do této oblasti já si vůbec netroufám jakoby svým hodnocením zasahovat. Osobně zastávám názor, že pokud se nechcem dohadovat o bodech, je potřeba zápas ukončit na submisi nebo na KO. Tak to je ve všech bojových sportech stejný, ale ono to Honzo vždycky nejde, to víš sám. Že jedna věc je chtít a druhá věc to zrealizovat. Ale Ir jako hodně s přehledem v tom postoji. No ale když se podíváme teďka na začátek toho třetího kola a druhého kola, tak Litevec je na tom teďka mnohem
vypadá teďka líp, vypadá jakoby živější, že mám pocit, že to druhý kolo mu bylo energie dožil. Hlavně se uvolnil, získal trošku sebejistotu, ono na začátku byl hodně nejistý a ono to tak někdo má, že jo, někdo jede od začátku. Pomalejší rozjezd. A někdo se rozjíždí pomalu a hlavně už taky viděl, co na McKennu platí, co si může dovolit, co funguje, co nefunguje, takže ano. A jak říká, zase už to zkusil. Zkouší, natlačil soupeře zase na klec. Tady vidíme z toho projevu Litevce, že nabývá tu sebojistotu. Jinak Litevec se jmenuje Konstantin Moksin. Tak, byl hodně, hodně vysoko. Vlastně, jak teďka se pokusil o ten takedown, tak vlastně nešel dostatečně dolů a z této pozice neměl šanci ho hodit. No, Becky, kdyby do něj zase, to byl takový nedůrazný, jo, kdyby trošičku ho sekl líp, tak si myslím, že McKenna by ho strávil mnohem hůř. To krásně zasekne břicho. Bylo to čistý, ale bylo to nepříliš důrazný, nebyl tam důraz v tom kopu, což je škoda, protože pokud ten backkick sedne, tak tam to opravdu nadělá paseku. Tak. Ano, tam zase prošel jeden. Jir se hlavně snaží kontrolovat vlastně tu situaci. Snaží se udržet si pozici. Dělá posledních 37 sekund. Tak, a zase takovou. A to ano, je povedený. Hezky to tam zaháčkoval. A znovu hází a teď je tam potřeba vlastně zaútočit na tu submisi v posledních 20 sekundách. Nicméně Jir se dostal vlastně do výhodnější pozice, i když ten takedown začal Litevec. A teď už se jedná vlastně jenom o... No, McKenna to asi bude chtít jenom podržet. Fixaci soupeře na zemi. Na druhou stranu netroufám si říct, jak říkáš, prostě bodově, protože ze strany do Litevce těch takedownů tam bylo poměrně dost za celý zápas. A, přesně tak. Aspoň v tom druhém, třetím kole. Pokud bychom to hodnotili z pohledu nějakého kickboxu, tak samozřejmě McKenna, ale tady nejsme, tady je to MMA. Pochopitelně jsou tady bodované i ty techniky. A tam měl navrh. Lehce ten Litev, nebo měl navrh Litevec na té zemi, to jako určitě, i když McKenna úspěšně bránil, ale uvidíme, jestli to bude stačit, no tak konečně zápas, který musíme čekat s napětím na vyhlášení. Soupeř si podali ruku po zápase, no, vyhrála Jir. Myslím si, že to bylo hodně těsný. Tak. Takže Konstantin Moksin vypadává z dalších bojů, ale předvedli hezký zápas, což můžeme tady znovu si ještě vychutnat z těch zpomalených záběrů. Tady jinak teďko předesílám, že ještě nás čekají teďko dva zápasy, pak přijde pauza do 13.00, protože tam budeme čekat na ten vstup. Krásně zaháčkoval soupeři nohu, ale neudržel pozici. No, budeme čekat na vstup na znovu. Sportovní stanici Sport 5, nebo televizní stanici Sport 5. Jir znovu zapracoval, přetáčí ho a dostává se do té pozice. Nezaspal. Možná, že i tohle to byl ten okamžik, který mohl rozhodnout, protože do té doby řekněme, že to mohlo být srovnaný. A tady Litevec to nedotáhl.